Opravdu, bylo to pezvadý dneska. Takže jednou dovolte cheeseburger, jednou salát. Děkuju. A to obyčejné. Děkuji, drahoušku, tak dobrou chuť. Na zdraví. Takže to bylo v Panamě, ne v Guatemále. To je ten týpek, seděl sám úplně v džungli. Moje jednotka byla bohužel o 10 mil vedle. A já jsem seděl přímo uprostřed a střílel ze dvou stran. Já jsem nevěděl, co mám dělat. Měl jsem rozkaz čekat na jednotku, takže jsem čekal. Teda to já nechápu. Já jsem čekal 3 dny, než mě vytáhli. No 3 dny úplně sám, s nepřátelskýma liniema. To musela být pravá zkouška tvrdosti. No nebylo to vůbec nic. Vyprávěj o té džungli, jak jsme byli. Mete, řekni mě. Proč mu vlastně říkáte Skylord? Protože byl nejlepší pilot vrtulníku, kterého jsem znal. Tomu nemůžu věřit. No, na zemi je trošku takovej nešikovnej, ale ve vzduchu neznám šikovnějšího. Ale tím to ještě neskončilo. Proč? Prozradili mě.